Tomuto youtuberovi smazali YouTube kanál. Kdo to je a jak se to stalo? Sleduj až do konce. Budu rád, když video podpoříš lajkem nebo určitě odběrem. Určitě si zaškrtím zvoneček, jo. A každý streamu na kiku kik.com/jartex, pokud seš taky zdarma v Brawl Pass. No jít, jdeme na to. Možná víte, o jakého youtubera se to jedná. Je to youtuber Štěps. A proč vám ukazuju jeho druhý kanál? Protože jeho hlavní kanál smazali, ale proč ho vlastně smazali? Musíme jít v den, potřebujeme mít na pátek 14. Jo, tohle všechno se událo, nebo to hlavní se událo, ale co se stalo, nebo prostě ten den 14.6. mu v pátek, mu prostě hacknuli kanál a jako, jak se to zjistilo, jak to zjistili lidi? Zjistilo to tak, že tam borec začal uploadovat videa nějakých krypto skemů. Jako jedno video mělo přes 20 000 views, jako, což je fakt šílený. Jako když si vemeš, že někdo třeba na to fakt mohl nalítnout, protože víš co, protože si myslíš, že to je Štěps a tak mu budou věřit, tak to udělají podle toho. A doufám, že to teda nikdo neudělal, protože nechci nikoho urazit, ale doufám, že neumí anglicky jako já. A musím vám něco ukázat, fakt. Jak se vlastně dostali na účet? Když se podíváme na Discord, tak se o týpek psal, jak se mu vůbec dostali na účet. Tak prostě klasicky přes fake spolupráci. To je prostě největší klasika. To je jako fakt hrozný, že se tady toto děje. Já jsem to nevěděl, já jsem hledal něco jiného. To je jo, přes fake spolupráci, takhle to byla bývá většinou, jako to měl třeba Rod Weldon a ještě někdo, tady někdo. Nechci nikomu nadávat nebo urážet, ale tady tento člověk. Já fakt nikomu nechci urážet, ale tady tento člověk, co vyplil, a Štěps to podle mě ani neřeší. Kámo, doslova. Myslím si, že bude má kámo dost svých starostí a ještě kámo, prostě víš to, nemůže teďka vydávat, takže se musí snažit nějak prostě to obnovit a říct, že se podle něho ani nesnaží to získat zpátky, je, sorry, je to fakt, já nechci být na někoho zlý, kámo, ale je to fakt, když to řeknu slušně, blbost, a jako, sorry, a potom tam bude začal řešit, že slovo vole je sprosté, což si, nemyslím, že to je nějaký sprostý, ale tak, okej, okay. Ale fakt, okej, okay, chápu, že prostě toto si něco myslí, ale kámo, tady toto je moc, nevím, co k tomu říct, jako dal. No, a potom se stalo, že prostě ráno se podívám na Štěpsův kanál, říkám, jo, třeba už to bude v pohodě a nic mi to nevyhledalo. Říkám, co? Jak jako nevyhledalo? Tak úplně, že píšu Štěpsovi, hej, tobě smazali kanál nebo co? Jo, já mu to, že ryb, snad mu to vrátí, snad to bude jak s Medvídkem, že mu to fakt vrátí. Jako, nechci nadávat na YouTube, ale YouTube support je tak strašně napi***. Prostě, jo, YouTube support je strašně na nic. Jako, co si budem, kdo někdy něco řešil s YouTubem, víme, že YouTube support je fakt na nic. A ať je tedy aspoň něco pozitivní, tak si dáme Megapig open. Tak, už máme tady Megapiga. Let's go! Jdeme na to. Pojď, zase rare. Kam mě ty rarky tak strašně nebaví, ty kokos. To je tak strašně... Oh, epic. Wow, rare, kámo, to je tak strašně na hovno. Epic, pojď. A, okej, nic moc, rare, super rare, okej. Rare, A rare zase, kámo, to je tak strašně na hovno. Rare, jak prostě co k tomu říct, a epic, pojď. A nic, super rare, pojď. Rare, nic, zas, ach, kredity, no, a k čemu jsou kredity, jako. Okej, mythic, pojď, mythic. Okej, 200 kreditů, to je celkem chill. Ok, super rare zase, rare, ukáž. Rare. Zase rare, teď už budou jenom rareky, ne? A to je všecko, no.